diváci, 41. díl Infopresu je tady. Dobrý den. Takže my hnedka začneme. Tak, 7.4. je Světový den zdraví. 12.4. je Světový den letectví a kosmonautiky. 14.4. je Světový den monitoringu diabetu. A teďka něco ze zvířat. Takže probíhá to tetřívka a jeřábka. Hnízdí straka obecná. Dále sojka obecná. Liska černá. Lžičák pestrý, čírka modrá a obecná a sluka lesní. Tak, potom také přilétá kukačka obecná, čejka chocholatá a většina pěvců. Tak, fajn. A teďka ještě oblíbené pranostiky. Takže první pranostika zní: sníh dubnový hnojí, březnový tráví. Představte si, paní, co chcete. Dobře. Pak máme další. Mokrý duben, suchý červen. Další, jaký duben, takový říjen. Takže a 14.4. na Tiburcia se už má všechno zelenat. Tak uvidíme, jestli to stihneme, jenom taková poznámka před dvěmi, nebo třemi, nebo prostě před několika lety tohle dobu už kvetly třešně, tak máme se srovnat. No a poslední pranostika, když duben laškuje, bývá mnoho sena a mnoho obilí. Tak to už bylo od nás všechno, my se s vámi loučíme a nashledanou příště. Nashledanou.